Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dnešní video je asi maličko očekávaný, už jsem o něm mluvil několik dní zpátky na streamech, no a dneska se podíváme a uh, tak nějak zrecenzujeme stroj Smasher a trošku si povíme o tom, co vlastně Wargaming vyvádí tady s touhletou hrou a konkrétně s t 7. Uh, Smasher, jak pravděpodobně spoustu z vás už ví, nebo většina z vás ví, nebo měla by vědět, je sedmičkový, hybridní kolektorský těžký tank, je to v podstatě Hervorknutá KV2. Daná na Tier 7 a to v podstatě jako stačí. Tenhle ten tank je společně asi s tím tímhletím to nejrozbitější, nebo jeden z nejrozbitějších tanků v celé hře. A tyhle ty dva tanky naprosto ničí Tier 7 dělají z týru 7, naprosto nehratelný týr. Uh, prostě proč hrát sedmičkový lighty, když potkáte prostě smashera, který vás dá na jedničku? Proč hrát prostě sedmičkový metka, když potkáte anihilátora, který vás prvníma dvěma amorekne, nebo prostě vám naklepne munici a třetí vás jako odpálí? A... Um, malinko si rozebereme statistiky toho tanku. Uh, potom se ukážeme nějaký naživo hraný bitvy, protože já jsme na svém hlavním určitě nemám tělo tím chci poděkovat se Serotátovi, který mi samozřejmě poskytl jeho smešera, který ho dropnul on hned, myslím, z jedné bedničky. No a, a budeme si přitom tak nějak jako povídat o tom, jak vlastně Wargaming zabít tady tu svoji hru. Minimálně, minimálně prostě Tier 7 je úplně, úplně unplayable. Takže předtím, než se vrhneme do statistik, Tohle toho super tančíku, tak se podíváme, kde se dá tenhle super tančík uh, zdískat a ano, máme tady, její, máme tady další, další bedničky, uh, jsou bedničky tady v shopu, 15 beden za 15 goldů s tím, že ještě má 3% uh, šanci na drop, já jsem otvíral na svým účtu asi 6 nebo 7 beden, nepadl mi, kdyby mi vypadlo, dal bych s tím jednu bitvu nebo s ním natočil video a dál ho nehrál, protože já tímhle tím tankem pohrdám, Uh, pak tady ještě byla pop-up oferka na bedničky na Smashera, kterou vám teda neukážu, protože tu jsem měl u sebe na účtě, tím, že Smashera nemám, tím, že táta Smashera má, tak tady ta oferka není, ale uh, v té oferce byla jedna bedna za tisíc goldů, tři bedny za dva půl tisíce goldů a nějakých za 8,5 tisíce goldů, nějaký, asi 10 beden, něco takového. Takže takže tak, je samozřejmě super, že takovýhle parádní a balancovaný tančíky se tady dropnou z bedniček. Je zajímavý fakt, že Smasher má teďka menší drop chance, než mají třeba desítkový prémiáky, což je taky takový docela úsměvný. V první řadě by tenhle ten tank už neměl se dát nikdy získat. Nebo takhle, v úplně první řadě tenhle ten tank se vůbec do té hry neměl přidávat. Je to, je to odpad, je to trash. A uh, hnedka si povíme proč. Uh, má to 15 cm dělo houfnici, uh, samozřejmě s obrovskou alfou, má velmi malou pene na AP, 640 alfa, velmi slušnou pene na heatu, 545 alfa, no a hečka, prostě o ten tank je uh, 960 alfa je prostě naprosto vražený. Plus, tenhle ten stroj má naprosto jako, na to, že to je 15 cm hufnice, jako má KV2, tak má naprosto nesmyslně jako dobrý chování děla, na to, že to je prostě 15 cm hufnice. Myslím si, že 4,0 přesnost, jo, 4,6 aim time, to nejsou nějak obrovský hodnoty na to, že to je 15 cm a 6 stupňů gun deprese, já si myslím, že i tahle ta hodnota je naprosto dostatečná, Uh, a v podstatě o tomhle, o tomhle celém je ten tank. Nabíte 15 vteřin, no, přes 15 vteřin, 2,5 tisíce dpm. -ko. Uh, a jako... Já, já jako o tomto tanku nebudu mít nějak jako moc co extra povídat, protože... Protože... To není vlastně vůbec zapotřebí. Vy jediní, co potřebujete v bitvě se Smasherem, tak je jet dopředu, najít si nějaký tank a kliknout. To je to něco podobného jako Death Star na, na desítce. Protože jediný skill, který potřebujete, je dojet k někomu a kliknout a doufat, že prostě do něj probijete hečko, ideálně nějak třeba za full nebo za amorek nebo tak něco. Ale to, co se týče armoru, uh, armor na tom Smashterovi uh, moc jako celkově není. Uh, ta věž, takhle zepředu, takhle zepředu uh, jde samozřejmě probít sem do těchto těch míst, sem uh, pod mantlet. No když vám Smashterno malinko natočí věž, tak samozřejmě tady ta ploška Jinak je to káva dojka, takže obrovský krabicoidní, takže do boku, dozadu, kamkoliv, kamkoliv můžete, můžete probíjet. na boku je Space Armor, na boku máte 75 mm, to znamená něco málo s tím vosaj skrepujete. šestky s tím budete docela, do, docela bouncovat. není to tak strašně jako dobrý armor, jako má Annihilator, o kterém si pak taky něco malinko povíme v souvislosti celkově s tím, s tím rozbitým týrcovým matchmakingem, ale furt je jako myslím si, že ten armor na to, co ten tank dokáže, je jako více než dobrý. Co se pohyblivosti týče, a maximálka 35, což je docela jako myslím v pohodě, jako prostě nejste žádný rychlik, ale nejste ani žádná T95, to znamená na pozice se dostanete, a abyste mohli klikat za full a, a, víc tak nějak není úplně opět zapotřebí vědět. A, táta má s tímhletím tankem jednu bitvu, Uh, odmítá ho hrát, uh, tyhle expy ty má nahraný v módech jako 5-2-5 a -5 uh, uprisingy a tak, takže. Uh, takže tak, uh, pravděpodobně, si pamatujete, nebo možná jste viděli, pokud ne, uh, pokusím se na to nezapomenout a vyjede vám karta. Uh, když byl event na Annihilátora, který jsme si z udělali oba, tak jsme ho hráli v četě a. My jsme za ten stream prostě prohráli fakt pár bitev, jako to, to, to v podstatě nešlo prohrát v double chatě tady s tím letím tankem. Pokud jsme to jeden z nás fakt extrémně neprodali, nebo ta bitva nebyla za minutu prostě jako 5-2, nebo, nebo prostě něco takového chápete. A... Já prostě nevím. Uh... Proč? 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 Wargaming prostě... Má zapotřebí vydávat takovýhle tanky. Budu moc rád, když se tento názor se mnou podělíte v komentářích, ale já si myslím, že tyhle ty, ty vymyšlený tanky, tadyhle ty likany a predátory a takovýhle ty srajdy, tak prostě by v té hře neměly absolutně, absolutně nic dělat. A nebo pokud, ok, v Wargamingu, pokud chcete tyhle ty sračky v té hře, tak je aspoň dělejte balancnutý. Já když se tady podívám třeba na Predátora, tak Predátor je extrémně zbytečná sedmičková hevina. No a pak je tady Anihilátor, který je lepší než třeba většina osmiček. Jakože fakt, Anihilátor je prostě lepší než většina osmiček, když se tady podíváme v rychlosti na Frogavia, uh, Zeus, na za ty, uh, já mám s Anihilátorem lepší průměr než se spoustou prostě desítek, když si to seřadíme takhle, tak prostě nalezeme desítky, nalezeme docela hodně desítek, s kterýma mám prostě míň než s Anihilátorem. Přijde tohle někomu normální? Uvádím to například u toho Anihilátora, protože nemám. smasher nemám, Smešr ale taky. Hráči, dobrý Super hráči jsou schopní, na Smešrovi udělat 25 2700 průměr a... Já prostě nevím. Uh, co se vybavení týče, uh, tak uh, kserotáta vozí tady ten setup, to znamená uh, nabiják, uh, oba oba equipmenty na aim time, vylepšený moduly, lepší hábka, nástroje, optiku, akcelerátor a systém doručení. Uh, munice, jakož to je taková prostě KV2-like, tak můžete vozit víc Hček, já bych osobně vozil ten Am setup třeba nějak takhle, ale nebudu do toho úplně hrabat. Uh, zahrajeme to s tím setupem je, jaký tam má, zásoby. Mm, já bych asi volil místo místo malých polních dávek, tu ochranou sadu, protože ze svých zkušeností, když jsem se potkával, tak uh, jsem tam munice, jsem tam zápaly, takže možná bych to malinko uh, kamtroval. Tadyhle má tato zvýšený výkon motoru. Ten, to si teda s dovolením přehodím na obě opravy protože, protože to si myslím, že je lepší varianta. Nebojte, potom to táto řeknu, že na jeho Smashrovi byly provedeny změny. No a nebudu to dál nějak náročně okecávat. Já se tady přepnu na iPad cenku a zahráme si nějaký naživo, naživo bitvy se Smashterem. Já jsem Smashera nikdy nehrál. Já jsem Smashera nikdy nehrál. Tohle to bude, bude první bitva se Smasherem ever a bude to právě v tomto videu. A dáme takový třeba tři, tři naživo zahrané bitvy. Uh, doufám, že doufám, že uvidíme, jak je tenhle ten tank perfektně balancovaný, protože prostě Jo, dostanu takhle šestkový matchmaking a co z tohohle matchmakingu vyčteme? Sentinela mám na ránu, VK mám, ne, dobře, to je sedmička. VK mám na dvě, Konstruktu mám na dvě, Amix mám na dvě. Ach jo, ach jo, ach jo. Koukám, že na Xerotátovo účtě nemám, nemám změněný ovládání, takže mám mnohem větší joystick, takže to si ještě v rychlosti tadyhle upravím. Ať to aspoň zhruba malinko. Tak to, to se omlouvám, tohleto jsem si mohl, jsem si mohl nastavit uh, ještě před videem, ale mně nedošlo, mně nedošlo, že vlastně na jiném účtu budu mít prostě ten, ten layout toho ovládání jiný. No a máme tady vinici, takže asi můžu v celku bez problémů namit. No. Doufám, že tam potkám to AMX a ukážu vám, jak, Prostě AMXO, sedmičková hvina, v těch trý, v linii na PDB. pade, pade, pade skvělý tank, každý z vás by měl chtít v garáži PDB. ale proč byste dobrovolně expili tohleto sedmičkový AMXO, když prostě potkáváte smeštry a vy prostě neuděláte prostě vůbec nic. Tak, jenom hečko, puc, tak. Ani nejsem schopný se trefit na tlačítka ovládání a, a, prostě... No, je to, je to smutné. Tak, pardon, pardon, já jsem si tady potřeboval zv, uh, zapnout, ať se mi panel munice vlastně nezbaluje. No a tamhle vidím to AMX do, takže já si počkám, jestli, jestli na mě kluči napíkne. Možná si ještě malinko upravím tadyhle to. Toto. Toto. Tak. Dobrý. Naštěstí s tímhle tím si můžete bez problému dovolit bejt i chvilku AFK. Vůbec nic se neděje. Tak, AMX. Půc. Ne, netrefil jsem se na button, nevadí. Půc, tak. Nechal jsem sem pár HPček. No a vidíte, že v podstatě i když jsem dvakrát vystřelil, celou dobu nejsem schopný se trefit na tlačítko, tak už mám 2000 damage, Bouncuju tady jak dívej. No a teďka tady počkám, a mix mám teďka na ránu, Takže já prostě dopnu, choose spic. nek se máme. No a v tuhle chvíli já se jenom nabiju. Reload není nějak úplně šíleně dlouhý, teďka pravděpodobně asi dostanu ještě nějaký rány. Pokusím se nějak kliknout toho. Škoda, škoda, škoda tohohle toho misu. Uh, umřel jsem, ale já si myslím, že. <laughs> já si myslím, že demonstrace tohoto lenku je naprosto uh, v pořádku mám nějaký 2500 damage na tři výstřely s týrem 7, s tím, že, s tím, že dvěma tankům jsem dal v podstatě za skoro full HP. A jestli někomu tohleto přijde balancovaný, tak jste se asi někde hrozně praštěli do hlavy. Uh, budu rád, když se pod tímhle tím videem rozjede nějaká ideálně konstruktivní debata na téma tyhle ty tanky. Budu moc rád, když se každý z vás, který kouká na tohleto video, zapojí do této diskuze. A podělí se s náma o svůj názor na anihilátora, na smashera, hlavně teda na smashera, ale celkově i na prostě ty vymyšlené hybridní tanky. Podle mě v té hře to nemá absolutně co dělat. Já opustím tu bitvu, tohle to nemá cenu dokoukávat. Velmi rychle tady ještě nalítnu do nastavení toho ovládání a přizpůsobím si to tak, tak aby mohlo takhle nějak cca fungovat. Plus minus, plus minus, asi teoreticky, jo. Tak, Pecka uh, a podíváme se na výsledkovou tabulku. Dva půl tisíce hlídka, uh, čtyři výstřely, tři penetrace. Uh, já si myslím, že sk sk jako skillu, který byl nutný vynaložit na tady letu bitvu, bylo naprosto přehršel. Uh, Teďka mě jenom napadlo, jelikož jsme ještě zběratelský uh, tank, tak se dá prodat za 2,5 tisíce goldů. Takže kdyby někomu padl z bedniček a uh, sabotovali jste tenhle ten tank, tak ho můžete prodat za 2,5 tisíce goldů. Máme tady krásnou další šestkovou bitvu. Opět tady máme uh, 25 dvojka na ránu, VKčko na ránu, i racer v podstatě na ránu. Mm, takže automaticky tam loadují ty Hčka a jedeme doleva Vlevo, tam doufám, že tam potkám velkou část nepřátelského týmu, doufám, že tam potkám to EVčko, toho Kometa, všechno budu moc neskutečně moc zliskat, když ne hatchkem, tak APčkem nebo hitem za polovinu HPček. A tohle to je tak nějak smasher v kostce. Takže jdete vidíte, že ta pohyblivost není zas tak strašná, oproti normální KV2, která je výrazně pomalejší. Tak si myslím, že ta pohyblivost je až moc velká na to, co, ten stroj dokáže prostě na tomhle tanku není jediná věc balancnutá správně. Už jenom to, že jak tenhle tank funguje, tak to je prostě hrozně špatně. Tak, um, zatím tady teda nějak úplně nic nevidím. V FVčko vidím, že je tady na midu, to znamená, že já s trochou štěstí se mu dostanu na záda a budu mu moc dát hečko a zabít ho, protože cokoliv, co má prostě po 9 zápeček. Tak, dohrálo, tak, ahoj Evčko. Bohužel jsem ho to namysnul. Já je trošku unlucky. Mohl jsem střílet to VK, což bude asi konec konců stejný můj hnedka následující cíl. Za chvilinku mám nabito. Tak. Asi si zkusím vytřel do toho kometa tady. Klidně tejknu nějaký rány od toho fáva, ale... Komet, hečkem, do boku, do pásu za pět stovek. Takže uh, ono v, v, podstatě nezáleží, jestli střílíte do takhle papírových tanků AP nebo HEčka nebo hity uh, prostě vždycky dáte v obrovský damage. Vždycky. Úplně vždycky. Tak tady jsem dostal teda docela naliskáno, to se mi úplně nelíbí. No a zkusím probít hečkem, zkusím probít hečkem to fávo na kopulku. Nebo respektive na vršek střechy. Tady vidíte, že mě ma malinko podržel pancíř dokonce. A není, bohužel mi na ně chybí gun deprese, těch 6 stupňů je přece jenom docela málo. Uh, je to málo v kombinaci s tím, že jste velmi vysoký, jako, jako tank. Smasher je sám o sobě hodně vysoký, takže to vám tu depresi malinko uměle snižuje. Tak, bohužel mě balancuje konstrukta z druhé strany mapy, takže já tady nemůžu zatím dělat úplně tak nějak vůbec nic. Můžu tady zkusit píknout, jestli se mi tady náhodou něco neukáže, nebo teoreticky najít na to f Včko, což asi udělám. Tak Evečko dohrálo. Hodím si Adro, teoreticky můžu teďka teknout Mid. Už mám tisíc zemič, uh, doufám, že se mi naskytne aspoň ještě jedno hečínko, ať mám aspoň ty 2000, ať tátovi úplně nepokazím staty, protože uh, než jsem se pustil do tohle videa, tak měl na Smashrovi jenom jednu bitvu. No a Smashrovi v Kostce, vidíme konstruktu půc, naprosto no scope, 650, opět potřeboval jsem hrozně moc skillu, tu hru hraju 7 let, 10 000 hodin zkušeností, to všechno se tvrdě vyplatilo tady na tudle tu ránu a tohle já si stojím za tím svým přirovnáním, který jsem řekl na začátku bitvy, respektive, respektiv na začátku tohohle videa, tenhle ten tank je prostě dead na sedmičkách a já těma tankama naprosto absolutně pohrdám, ty tanky v té hře nemají co dělat, je to rozbitý, tu hru to ničí. To je můj názor. Tak, ideálně ještě nějaký klik by to chtělo, vidíte, jak jak to dělo je prostě nesmyslně přesn, uh, to dělo se jako ani za, za, za stolik nerozměřuje. Teďka možná umřu. Teďka možná umřu. Jsem dělal chybu, neměl jsem takhle píknout. Umřel jsem úplně teďka zbytečně. Ale to je úplně jedno, to je úplně jedno. Principiálně, jsem vám zase demonstroval, co tato OP stračka dokáže. Naprosto jsem prodal začátek bitvy a pak mi stačilo dvakrát kliknout a měl jsem stejně aspoň nějakou průměrnou bitvu. Uh, takže myslím si, že tady je zase nějak 2500 damage, nejsem se teď, teď úplně jistý, 2600 dokonce, druhá hlídka, takže i na spotování vidíte, že jsme je ještě úplně ideální, jelikož vyděláváte, tak takhle nějak vyděláváte za 25 2600 tisíc damage se smeštrem s prémiovým účtem. Dáme se za třetí bitvu se Smasherem. Uh, doufám, že aspoň jednou potkáme osmičky. Ať ti vám můžu demonstrovat, jak je tenhle ten stroj perfektně balancnutý i proti osmičkám. Nejsou to osmičky, jsou to doly, nevadí. Tadyhle by se měl pravděpodobně povíst nástřel uh, Midu, nástřel Kopce. Doufám, že ta 1375 tam pojede. Automaticky tam loadnu hečko a budu doufat, že moje reflexe budou natolik rychlý, abych případně krosující tank na kopec mohl smešnout se smešerem za ideálně full HP. A jakože 13 ky jste schopný smešovat za full HP, 1375. -ky. Tak. Prostě hraní tohoto tanku potřebuje tak jako třeba přesně 0% mozkový kapacity. Prostě jedete, klikáte. Jo. Už nám umřel Panther, Super, není nic lepší, než když vám umře top tier metko. No a to si tady počkám teda, asi na něco. Tady či to nějak něco vymýšlí, pu, a oh, škoda. Už nám umřel druhý tank, pecka. Tu sučko si zatím dvakrát kliklo a má dva kily. S tím, že teda vy s tím smešrem tak jste ještě třeba ve všem lepší sučko, protože máte hápka relativně, máte armore relativně a máte věž a prostě to sučko má velmi špatný gun handling oproti vám. A zjišťuju, že tady asi ten mid nemá, nemá vůbec cenu hrát. Smešter je mnohem lepší varianta. My Smešter byl prostě lepší. Půc. Byl by hrozně super, kdyby můj tým třeba spolupracoval malinko. Pomal mi třeba s tou konstruktou. Což nevím, jestli se bude dít. Asi teda spíš to vypadá, že ne. Tak. Vážně musím zabíjet já, já chci, chci kliknout toho smashera. Tahle rána upřímně nevím úplně kam šla, nevadí, nevadí. Každopádně to čito SPG by mohlo být za pár vteřin mrtvý. Nebo zkusím probít to AT, nebo zkusím probít to čito, nebo co mám dělat? No, nevadí, dám si tady ránu a pravděpodobně umřu, protože... Uh, už jenom to, jak nám rychle muřili dva tanky, bylo jasné, že tahle bitva bude proherní. Tati, já se omlouvám, že jsem tady, tady tu bitvu nenaklikal, málo jsem se snažil. Takže tohle to by byl teda uh, Smasher. Jak říkám, budu moc rád, když se podělíte v komentářích o nějaký názor, ale je mi z toho tanku zle. Uh, bedny budou trvat ještě ještě necelý dva dny. Myslím si, že když jsem začal natáčet video, tak tam byl nějaký den a 21 hodin, je třeba ještě nějakých 40-44 hodin. Budou bedny koupitelný, uh, přemýšlím, že zkusím ještě nějaký bedny, abych měl Smešra v garáži, jenom z toho důvodu, aby jsme mohli s Xerotátou dát jeden stream s četou Double Smasherů a mít třeba 95% winrate. Takže tak, budu se dát teda ještě jednou, když se podělíte s názorem na vymyšlený OP Broken rozbitý sračky v komentářích. Pokud se vám video líbilo, rozhodně nezapomeňte ohnutit like, nezapomeňte odebírat tenhle ten kanál, pokud jste nový a ať vám nevniknou žádný další videjka. naštivte, pardon, naštivte popis tadyhle toho videa, naleznete tam odkaz na můj komunitní Discord, kam se rozhodně připojíte, odkaz na Xero Instagram, kam rozhodně dejte follow, taky odkaz na Touch Gear, což už velmi brzo bude moje vlastní značka návleku na prsty proti pocení při hraní na tači, takže pokud vás to zajímá, tak rozhodně navštivte. Chci taky moc krát poděkovat všem členům za podporu tady, tady, toho kanálu. Support, který mi dáváte poslední dobou, je naprosto neskutečný a moc si, moc uvážím. Děkuji, děkuji moc. A mě zbývá nic jiného, než vám popřát hodně štěstí, pokud budete zkoušet debničky na Smashera. Uh, přát vám, ať vám padne, a přát vám hodně, hodně náročných uh, kliknutí do šestkových a sedmičkových chudáků za full HP. Já jsem Sero, mějte se pěkně, děkuji ještě moc za sledování a vidí se, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zadní se mějte a ahoj.